Který uvidíme za malou chvilku, jde o cenu společnosti CZ Loco, která má start právě teď v 16 hodin. 60 tisíc korun, 1400 metrů, to jsou základní údaje k rovině třetí kategorie, která má na startu celkem 14 tříletých a starších koní. Jedničku má Klisna Rabbit Dark Angel, vítězka z Lysé nad Labem ze 6. července, Klisna s dobrou minulostí. Sázkový kurz 4:1 v sedle vedoucí muž rovinového šampionátu Jockey Werner. Dvojka Rabbit Medicane, stáj EŽet Praha a jezdkyně Linda Fedorovičová. Trojku nese Amsio, čtyřletý ryzák s žákem Radkem Manem, který ale dnes jezdí bez bičíku, protože je potrestán sankcí a tak nemůže bičík používat. Čtyřka devítiletý veterán Mr. Dario, který uměl tyhle tratě, ale samozřejmě 9 let už je požehnaný věk na koně. Stáj Joko a Jockey Pavlíček. Pětka Tap Dance, trenér Moravec. Stáj Bartuškovář, Kirchner a Jockey Chaloupka. Šestka Adizon, který se vrací po dlouhé odmlce. Naposledy jsme ho viděli závodit loni v říjnu. Kůň, který také běhal převážně jedničky, trénuje ho tady v Chuchli Vladislav Fedorovič a v sedle je Jockey Andrés, který nebýval jeho tradičním partnerem. Sedmičku má tříletá Krysna Vajsinia, proto je to teprve třetí start v životě. Nemá tolik zkušeností, ale jeden z těch už vyhrála. Povede jí Jockey Foret. Osmička Iran, stáj Bors Břeclav a Ondřej Velek. Číslo 9 má teprve tříletý Lakar, ten startuje dokonce po druhé v životě. Patří stáji Petrov Matysík a povede ho Martin Laube. Desítku má Klisna Larika s žákyní Pavlínou Filipovou. Číslo 11, to je právě to číslo, o kterém jsem hovořil, je to Hyacint, opět dostihová stáj Pegas a znovu žák Michal Mach. Hyacint uměl jedničkové dostihy právě na těch 1200-1400 metrů, ale vypadl z dostihu na téměř rok a vrátil se až letos v Bratislavě na konci prázdnin. 2,5:1, favory dostihu. Dvanáctka Kafy, tříletý hnědák, startující poprvé v životě, povede ho žokejka Martina Havelková. Třináctku má Klisna Chasinta, také Klisna, která běhala jedničkové dostihy se žokejem Šafářem. A čtrnáctku nese Ver v sedle s žokejem Zatloukalem. Pohled na tabulku sázkových kurzů asi odtajní, že favoritem je znovu kůň z Pegasu, tedy Hyacint. Syn High Reservation, tedy dá se říct polobratr Honzíka, který vyhrál dostih dvouletých koní. Každý má jiného otce. Hyacint nakonec 1,88:1, tak Pegas má možná dnes našlápnuto k velkým výsledkům. Chasinta 4:1, Rabbit Dark Angel 5:1, potom Adizon, Vaisinia, Rabbit Medicane, Ver a Mr. Dario. No a na druhé stránce už budou vysoké kurzy. Největší outsideri jsou Lakar a Kafy v kurzech 40:1. Koně už krouží před startovacími boxy a tady je s jedenáctkou právě top favorit Hyacint, čtyřletý bílý valach. Jehož maminka byla vyvezena tentokrát do Německa, nikoliv do Francie, jako v případě Honzíka. Letos v Bratislavě v menším dostihu byl Hyacint třetí, ale v loňském roce opravdu uměl být druhý v jedničce. Prohrál pouze s Apríliem svatováclavskou cenu, to byl jeho velký úspěch proti starším. Jsou mu 4 roky a zdaleka kariéru nekončí. Žák Michal Mach, jak jsme viděli, už vyhrál 2 dostihy s Honzíkem a s Česmínou. A tohle je třetí šance, jak získat další čárku do rovinového šampionátu. Mach na tom není úplně špatně v tom celkovém hodnocení. Na svém kontě má zatím 14 výher. Teď už vlastně 16 po těch dvou pražských zásazích, ale samozřejmě Werner jich má 25, tam je ta propast velká. Nejblíž Wernerovi je právě loňský šampion Šafář. Čekáme, až všech 14 koní vstoupí do startovacích boxů. Tady je ten slibovaný obrázek na zaplněnou hlavní tribunu. Dnes tady může mít opravdu nějakých 2,500, 2600, 700 diváků. Hodně byli hladoví fanoušci turfu. Jak se tady nemohlo běhat vinou povodní, vinou zatopené Chuchle, tak teď o to víc touží navštívit pražské závodiště. A program v Chuchli zdaleka nekončí, potrvá až do konce října, ještě nás čekají velké dostihy, za týden svatováclavská cena, za 14 dní velké ceny Prahy a českého turfu, mezinárodní meeting, srovnávací zkoušky, na konci sezóny cena prezidenta republiky, Geršův memoriál, velké dostihy. Tak bez svých jezdců jsou tam koně číslo 13 a 14. To jsou koně, kteří jsou v dostihovém programu označeni malým písmenkem P. A to znamená, že potřebují pomoc u startu a že žádají jejich trenéři o nejvyšší startovní číslo. Jsou to koně problémoví, kteří neradi dlouho stojí v boxech. To je právě případ Chasinty.
Její žokej Šafář má oranžovo-fialový dres a teď vlastně přidržuje Jacintu. Ta už je pořádně pod pěnou, dost nervózní a opačný problém má Ver. Jacinta nevydrží stát dlouho v boxech. Myslím, že tam vstoupí bez problému, ale nevydrží tam stát nějakých 10-15 vteřin. Naopak Ver, který teď vstupuje se 14, ten obecně nerad vstupuje do boxů. Proto ho ani trenér Matysík nevozí na jiná závodiště. Tady jsou profi zavaděči a je to velký hypodrom, kde už několikrát Ver vstoupil do boxů a také tady předloni jeden z těch vyhrál. Loni byl jednou těsně druhý. Ano, Jacinta už je v boxech, ale teď je otázka, jak se bude dlouho čekat na Vera. Teď tam jeden ze zavaděčů přidržuje Jacintu v boxech. Podívejte se, už se jí tam nelíbí. To je přesně to, co jsem říkal. A pokud Ver nevstoupí během chvilky, tak tam Jacinta ještě může nadělat pořádnou paniku. A Verovi se tam nechce. Už sedmiletý hřebec. Potomek legendárního vytrvalce Jokra. Na konstrukci čeká jeho žokej Milan Zatloukal. A tohle je, jestli se nepletu, Jacinta. Dopadlo to přesně, jak jsem říkal. Jacinta prostě dlouho v boxech nevydrží. A tím, že měla 13, tak v podstatě měla vstoupit jako první před Verem. Podle chronologie čísel. No, vstoupila. Jenže Verovi se tam nechtělo a tím pádem Jacinta podběhla, otevřela si dvířka. A je venku. A dosti už se nezúčastní. Oběhne si celý ovál, možná, že zamíří směrem do stájí, to se většinou stává. Jacinta trénuje tady pod Martinem Pišlem, ale ty stáje, domovské stáje má jinde, má je na metě 2000 metrů. To znamená v tom spodním levém rohu závodiště, takže teď by měla teoreticky proběhnout, pokud míří domů, jakože většinou kůň má ten put mířit domů, tak by měla zamířit přes celou cílovou rovinku a pak na levou stranu. Tak buďme zvědaví. Teď asi sklidí potlesk od diváků, jak to tady někdy fuchli bývá, což samozřejmě není dobré, ale ne každý divák je zasvěcený odborník a bývá to tradicí, že volný kuň bez jezdce, když probíhá cílem, tak většinou jako odměna ho čeká potlesk. A dnes to nebude jiné. No a teď by měla Jacinta podle mě zamířit doleva, protože tam trénuje pod Martinem Pišlem, tam to zná. Tak teď už je za cílem. Nikomu se jí nepodařilo zatím odchytit a teď by měla nabrat směr doleva a nebo si dá ještě jedno kolo. Ne, nechce domů. Tak ještě možná zamíří zpátky ke startovacím boxům, už jí nebude nikdo trápit, aby běžela do těch, to nemá smysl, ten kůň se vydal ze všeho. Ale jenom taková vsuvka z pravidel, pokud si sázející, a je to další problém, který potkal Klisnu Rabbit Medicane, vypadá to, že to je pětiletá tmavá hnědka, která také podklouzla pod tou konstrukcí. Dokonce schodila startovní číslo. A také ona si dává kolečko navíc. Linda Fedorovičová tam zůstává osamocena podobně jako žokej Šafář. Tak Jacinta byla odchycená, nakonec je Rabbit Medicane a Ver vstoupil mezi tím do boxu, přestože se mu příliš nechtělo. Ver, který vlastně nejvíce otálel s tím vstupem, ale odstartoval do dostihu. Z toho nejvyššího boxu 14, dopředu jde favorit Hyacinth a také Rabbit Dark Angel. Možná to znovu bude souboj Jana Wernera a Michala Macha, tak jako v tom úvodním dostihu dvouletých. Mach má ale teď nevýhodné číslo 11, snaží se Hyacinta posunout blíž k bariéře, je tam ještě pod ním Mr. Dario s Jakubem Pavlíčkem. Hyacint jde trochu zvenčí, ale už se dohnal, dotáhl na vedoucí Rabbit Dark Angel, takže dvě bílé barvy vepředu, tedy bílá Klisna Rabbit Dark Angel a bílý Valach Hyacint. Když to tak na první pohled u Hyacinta nevypadá, že by byl bělouš, ale je to tak. Potom Mr. Dario, Amsio a na páté pozici Klisna Wysinia. A jde se do finiše a Hyacint přechází na první místo pod žákem Michalem Machem, který zatím nevytáhl bičík až teď.
trochu pobídl Hyacinta, ale vypadá to, že Hyacint má jasnou převahu. Rabbit Dark Engine už ho neporazí. Zezadu možná půjde ještě Mr. Dario, ale ani tam to nevypadá na nějaký mohutný atak. Jde na druhé místo, Rabbit Dark Angel končí se silami, ale Hyacint tenhle dostih podle všeho vyhraje s přehledem. Už je za distančním terčem, dobrý finish má Vaisinia, zvenčí také je tlačen Ver žokem zatloukalem. Možná to stihne Ver na druhé místo, ano, ano. No, nevím, ale Hyacint vyhrál, pak tam byl souboj Vaisinia a Vera. Na čtvrté místě Addison a na poslední pozici teď probíhá cílem Kafi. No tak dnes má opravdu velký den, dostihová stáj Pegas. Trenér Vroblevsky a majitel Jiří Trávníček budou odjíždět z Velké Kuchle velmi spokojeni a to mají před sebou ještě hlavní dostih, kde mají dvě želízka v ohni Sokola a Bleska. Ale tohle bylo suverénní vítězství. Podívejte se, jak lehce přešel Hyacint přes Klisnu. Bez použití nějakých větších pobídek. No a souboj o druhé místo, nevím. Možná tam vydržela Klisna Vaisinia s Jukem Foretem a možná jí těsně před cílem chytil Onos o krátkou hlavu hnědák Ver, ten, který zlobil před boxy. No, takhle bych řekl, že to byl dokonce mrtvý doběh v souboji o druhé místo, že budou současně druzí, ale samozřejmě všechno musí rozhodnout cílová fotografie, která má přesnost jedné setiny sekundy, takže si myslím, že možná rozluští ten souboj o druhé a o třetí místo, ale tady je vítěz. Čtyřletý bílý valach Hyacint, další potomek Klisny High Reservation, odchovaný Jiřím Trávníčkem. Letos v Bratislavě sice třetí, ale to byl dostih na rozběhání, jak říkají koňáci slengově na profouknutí a dnes už to bylo na ostro. Hyacint vyhrál s nízkou váhou 54,5, v Bratislavě nosil 61, i to je samozřejmě velký rozdíl. Takže třetí vítězství Michala Macha. Gratulace Michalu Machovi, tři vítězství v jeden den, asi poprvé, nebo možná už se to stalo jednou. No, už to stalo v Mostě, ale v Praze poprvé. Jsem strašně moc rád, koně byli superově připravení. Hyacint, třídový kůň, myslím si, že je dvojkový. Už v Bratislavě šel dobře, sice měl dlouhou pauzu, ale formu má suprovou a má zas prostě chuť závodit, super. Jste dlouho čekali ve startovacích boxech, jemu to nevadilo? Ne, on je klidnej, takhle na všechny věci kolem, ale prostě bojí se koní. On od nich chce utíkat pryč a tak nějak jsem ho furt držel u toho Honzíka Wernera dneska, za cestou jsem ho poslal do špice a to vím, že i od Petra, co mi říkal, že když k němu přijde kůň, tak on ještě odskočí, on je hrozný bojovník. Nepotřeboval ani příliš pobídky bičem? No tak jsem ho jenom upozorňoval, aby furt jako šel, jinak moc ne, já ani být nebudu, on je super kůň. Děkuju, blahopřání ke třetímu vítězství dnešního dne Michalu Machovi.